Michal se narodil v rodině vědeckých pracovníků. Jeho otcem byl český botanik Slavomil Hejný. Matkou rostlinná fyzioložka Lise Lotfeldšrová. Po absolvování základní školy byl přijat na hudebně dramatické oddělení Státní konzervatoře v Praze, kde se setkal s řadou zajímavých lidí. Profesorkou herectví mu zde byla Jaroslava Adamová. Po dvou letech na konzervatoři přešel společně se spolužačkami Simonou Stašovou a Janou Paulovou na Damu. Zde se však díky své příliš nonkonformní povaze dostal do sporu s jednou z vyučujících, komunistkou Světlou Amortovou, což nakonec vyústilo v jeho vyloučení ze školy. Zdroj. Poté působil dvě sezóny v Severomoravském divadle v Šumperku, kde byla jeho kolegyní herečka Jiřina Jelenská. V létě 1978 vycestoval Hejný na devizový příslib do Itálie, kde měl řadu přátel a odkud se již nevrátil. Po krátkém pobytu v Římě odcestoval do USA, kam ho to již od školních let táhlo. Zde se dostal na slavnou hereckou školu Lee Strasberga, Lee Strasberg Theatre and Film Institute, ale studium nedokončil a vzdal se i své herecké kariéry. Podle jeho vlastních slov bylo pro něj herectví jen prostředkem, jak uniknout před komunistickým útlakem. Zdroj. Kromě všeobecně známé role v Dívce na koštěti se mihl před kamerou v seriálech Žena za pultem a Dvě věty, Stopáž 4.00.17, díle 30 případů majora Zemana. Není uveden v titulcích, vzhledem k zákazu filmování v prvních ročnících konzervatoře Adamu však jeho filmografie nečítá. Vícero položek. Vzhledem ke své gay orientaci se v Americe nakazil virem HIV. Zdroj. Načež se u něj rozvinula AIDS vyvolaná PML, na níž posléze zemřel.